večer vám všem, milí diváci, milí rodiče, milé děti. Já vás zdravím z podvečera z našeho dvora Střízka volného času Tymy, kde se letos scházíme už po 18. abychom v tento nádherný čas očekávání příchodu Ježíška se tady vzájemně pozdravili a abychom si toto krásné adventní období připomněli. Bohužel v letošním roce je situace, jaká je. Spoustu věcí bude jinak, ale nenechejme si, milé děti, milí dospěláci, tento nádherný čas očekávání, tento krásný čas příchodu toho Spasitele ničím vzít. Takže já věřím, že od této neděle, kdy rozřežeme první svíčky na našem adventním kalendáři, budeme prožívat společně adventní čas. Přeji vám všem nádherné vánoční období a věřím, že společně tuto situaci zvládneme a že daleko více zocelení se budeme scházet a budeme prožívat i další. Takže vítejte ještě jednou u nás touto formou, kdy vysíláme poprvé přímým přenose. Chtěla bych tady přivítat mezi námi děti ze folklorního souboru Zrníčko, kteří za chvilečku vás pozdraví svým krátkým pásmem. Půjdem spolu do Betléma, důlema.
Takže děkujeme našim malým zrníčkům za jejich krásné vánoční pásmo. Děti, vemte si světýlka, běžte si vzít světýlka, vraťte se. Já bych chtěla vyřídit pozdravit pana starosty města Holešov, pana Rudolfa Seiferta. Je možné, že ještě za námi přijde v průběhu tohoto kratičkého odpoledne. A moc vás pozdravuje a věří, že bude také všichni hlavně ve zdraví a že vánoční svátky pro vás budou tak příjemné jako v jiných letech. No a my jsme se dneska sešli, abychom rožili vánoční strom, tak jak tomu je opravdu od roku 2003 pravidelně každý rok v naší zahradě. Děti, tentokrát to bude na vás. Takže světýlka máte připravený? Jo. Ano, těšíte se na Ježíška? Ano. Ano. Takže zkusíme zazvonit, jestli se nám podaří, jestli Ježíšek nám tady ten symbol vánoční stromeček rozsvítí, co říkáte, jo? Jo. Takže zazvoníme. A krásně se nám rožil. Zatleskejme Ježíškovi, kdo můžete. Děti, dneska je to vaše zásluha. Přejeme vám, aby se těšení na Ježíška bylo to nejkrásnější. Aby ty Vánoce nebyly jen o těch dárečcích, na které se určitě těšíte, ale právě o tom setkávání, prožívání a o tom těšení se. A s rodinou být. A abychom byli s rodinou. Právě. Máte nějaké ještě přáníčko? Nikdo? Jo. Nikolo, to co bych popřála? Pojď. Aby všichni byli zdraví a ať se jim ty Vánoce daří. Aby byli všichni zdraví, aby se jim Vánoce vydařili. A zanes někomu tady šťastíčko, popřej. A kdo nám ještě řekne nějaké pěkné přání? Já. Tak pojď, Anet, paníčko. A co, tak vždycky zdraví a ať jsou spolu na Vánoce. Výborně, kdo nám ještě řekne přání? Tak, kdo pak, Eliška? Ještě důležitý. Co nám řekne Barunka? Aby byla všichni zdraví a spolu s rodinou. Výborně. Zanes taky šťastíčko. Tak co Sofínka popřeje? Dobře, dařilo, výborně. Nám ještě něco hezkého řekne. Sofínka? Teď ji podržím, jo? Moja. Krásné Vánoce, výborně. Ještě někomu za nás. Tak. Zdeneček ještě neříkal. Zdeneček řekne. Aby se jim dařilo dobře ve škole. Tak, výborně. Ještě malá Elenka. Ještě Elenka řekne, že víte. Tak, ještě mám tady jedno, tu nejmenší. No? Tak ještě. Tak ještě zpívám, vám pojďte semka, jo. Ta maminka. Takže děkujeme všem našim malým koledníkům. A děti, ještě teďka tady pořád pojďte k sobě. Zaspíváme si tu jednu krásnou písničku, kde nesem vám noviny. Pojďte. A takže pojďme, jo? Pojďte ještě tam všichni na kameru a ty diváky, kteří se na vás dívají, zamávejte jim. Zamávejte všichni těm divákům, co se na vás dívají teďka u obrazovek a zaspíváme Nesem vám noviny. Pojďme, jo? Nesem vám noviny, požehnané vánoční svátky a poprosím ještě Martina, ať pustí hudbu.
Děkujeme všem dětem a taky jim rodičům. Takže tolik od nás ze střískavého času. Vám všem krásný adventní pozdrav a ještě jednou krásné svátky. Mějte se moc hezky, buďte všichni zdraví a těšíme se, až se opět budeme moci společně setkávat. Takže zase příště, mějte se, nashledanou, zamáváme děti. Martě, ty se potřebuji fotit, vypni to. Ještě asi vypni. Dobrý, ještě pojďte sem.